Tak, ticho, Johanko, ticho, šas. To je pro Johanku, děláme pořád. Moji dcerku. Tak, tohle to je novej, po 8 letech dostal se vás novýho zajíce. Tak, tamhle ho má. Kaž? Novýho zajíce má. Tak, Johanko, máš taky pejska? Jak se jmenuje a co má za zajíce? Má taky takovýho bezvadnýho zajíce, jako tady máš, ale co? A hned to poznal prej, že bude mít novýho, a já mu říkám, šele sobě teď 7, tak až mu bude, už mít 8 let, ještě tohohle toho budeš mít, tak potom toho budeš mít až v důchodu. Ti to jasný? To si musíš vážit toho zajíce. Kaž, jak je. Do důchodu ho máš, tak aby jsi ho vážil. Pozdravuj, Johanku. Pat, ty neznáš, veď? Ale poznáš jednou, určitě. Tak ahoj, zatím, Johanko. Čau.